Byl vám jeden chlapeček a ten se jmenoval Chytrolín Roztomilý. Chlapeček si myslel, že ze všech nejchytřejší. Jednou takhle ráno se vám Chytrolín probudil. Pod očima měl kruhy, byl sama modřina a ještě ke všemu vám ho bolelo bříško. Tehdy, milé děti, Chytrolín pochopil, že není ze všech nejchytřejší. Naučil se chodit včas spinkat. Vyhýbal se nedobrým lidem. Vyhýbal se i nedobrým prostředím. A pil vodu a bylinkový čaj. Od těch dob se Chytrolínovi žilo mnohem a mnohem lépe. Milé děti, dělejte to také tak.